No, že jdu točit. No, je zpráva, víš. Ne, že jdu točit. Takže ahoj. Natočíme Slytherio, jo? Po další době. A nebudu mluvit. O, vidíte to. Viděli jste to, jak jsem hezky uhnul? Tak to bylo dobrý. Ten nám body na velký utekly, ale tady máme taky docela velký. Tak pojď si. Sakra! Viděli jste to? Riskovat je nejlepší. Sice můžete umřít, ale je to nejlepší taktika. Oh, 1 milion bodů. Ne, 18. Jsem se to mohl splát. Sakra. Oh. To by bylo jen. Snad nás nezačne obkroužovat. Co dělal? To je nějaký tudlos, ne? Tak. Vypadá to nebezpečně. Vidíte, jakou má hlavu? Viděli jste to? Ne! Tak 21 000 je hodně, koukám. Dávám si když tak to hlavní, cože těžší ten server, tam to je ten dolení. Je to jenom na mobil, ale je to i na počítač, ale nebudete tam mít ty 2 servery. Tak jestli to můžete, je to zadarmo hra. A jestli si ji chcete stáhnout, tak stáhněte. Tak, a to by bylo všechno, jenom krátký video, víte, no.